Je Cristiano Ronaldo přeceňovaný? Na to si odpovíme v dnešním videu. Kromě toho, že si řekneme, zda je Ronaldo přeceňovaný, tak si ukážeme jeho evoluci, přiblížíme si systém Juventusu a celkovou práci Sarho s Ronaldem, no a zároveň se podíváme, kde je Ronaldo limit. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal TV. Jo a v popisku máte odkaz na náš fotbalový merch, kterým nás jednak podpoříte a zároveň si uděláte sami sobě super dárek na Vánoce. Co se týče Ronalda a jeho přeceňování, tak jsme to částečně odstartovali i my s Vlkem při hodnocení zlatého míče, při kterém skončil Ronaldo nesmyslně na třetím místě, což bylo naprosto nezasloužené, ale dnes o tom kecat nechci. Pokud byste chtěli slyšet celé vysvětlení Ronalda a jeho roku 2019, respektive proč jsme ho kritizovali, podívejte se na podcast o zlatém míči. Ve zkratce s třetím místem nesouhlasím a bylo to primárně kvůli tomu, jak extrémně silnou pozici má Ronaldo marketingově a jaký má PR tým. To ovšem vyvolalo další diskuze, komentáře a články, které odkazovaly na to, že je Ronaldo už starý, nemá na to a tak dále. Tyhle diskuze bych chtěl hned na začátku utnout. Z mého pohledu tohle není o věku a Ronaldo je natolik specifický fotbalista, který dokáže zahrát na vysoké úrovni ještě několik let, ale za několika důležitých předpokladů. Už to zkrátka není ten Ronaldo, který by létal po křídle a sám rozhodoval zápasy. Už není tak rychlý, což je s rostoucím věkem úplně přirozený. Dnes je z něj už klasický útočník, zabiják do vápna. To není žádná novinka, říkal jsem to ve svých videích už několikrát a rok 2019 byl zkrátka pro Ronalda propadák. A nebyla to náhoda. Proto si v dnešním videu rozebereme nejenom Ronalda, ale celý tým Juventusu a ukážeme si několik variant, jak by Ronalda mohli využívat mnohem lépe a dostat z ní v Juventusu to nejlepší, respektive důvod, proč ho kupovali, získat ligu mistrů. Zde nastává první problém. V kádru Juventusu je totiž kromě Ronalda, také Sarho, i oblíbenec Iguain a talentovaný Dybala. V úvodu sezóny začal Juventus s formací 4-3-3 s tím, že Ronaldo nastupoval z levého křídla, to je nesmysl, který jsem kritizoval už v předsezónní přípravě a bylo mi jasný, že tohle nemůže mít dlouhého trvání. Zkrátka, dávat Ronaldo momentálně na křídlo je sebevražda. Totálně tím zabijete jeho potenciál a to byl jeden z hlavních faktorů, proč Ronaldo zažil jeden z nejhorších ročníků za hodně dlouhou dobu. Ono stačí, když se na danou sestavu podíváte. Zkrátka zde není nikdo, kdo by měl šance vytvářet. Střed hřiště v podání Kedira Matuídej dovolte mi se zasmát. Tohle nejsou hráči, kteří patří do velkoklubu a už vůbec ne do základní sestavy. Nenechte se mílit, Kedira měl dobrou kariéru, ale jednak už má to nejlepší za sebou a navíc i v dobách své největší slávy vedle sebe potřeboval někoho kreativního. Matuidi ho sice určitě mnohem výše, ale ani on není žádný tvůrce hry, ale spíše atlet s nevyčerpatelnou fyzičkou, kterého chcete mít v týmu, Eventuálně klidně i v základní sestavě, ale ne jako klíčového hráče, který má tvořit. V momentě, kdy má Matuidi tvořit, tak je k ničemu. Vím, že se bavíme primárně o Juventusu a o jiných hráčích než je Ronaldo, ale právě oni mají obrovský vliv na nepovedenou sezónu Cristiana. Čímž to nechci házet na někoho jiného, ale jak už jsem vysvětloval, Ronaldo je typologicky jiný hráč, který v téhle fázi kariéry potřebuje větší pomoc od svých spoluhráčů než kdy dříve. Především od těch kreativních. No a dvojice Kedira Matuidi nebo další záložníci jako jsou Bentancur, Rabiot, Remzi nebo Emrečan mají spoustu předností, ale u nikoho z nich to není kreativita. Naopak jsou to všechno bojovné typy záložníků, kteří makají pro svůj tým, ale kreativita jim zkrátka chybí. Je to až alarmující, kolik má Juventus typologicky podobných záložníků a přesto v létě přišel Remzi s Rabiotem, znovu hráči, kteří kreativitou příliš nevynikají. To už bychom se ale dostávali k nesmyslným nákupům, který kádr nějak extra neposunou, a je otázka, kdo se o podobný přestupy stará. Protože si neumím představit, jak někdo může nevidět, že Juventusu dlouhodobě chybí kreativita. Druhý point nebo druhá část tohle přestupu, nebo těchto dvou přestupů je, že jak Ramzi, tak Rabiot přišli zadarmo. Takže v tom případě, kdy přišli zadarmo, neplatil se za ně nic, tak to jsou dobrý přestupy. Ale musí zároveň i někdo odejít a zároveň ještě s nimi měl přijít jeden kreativní hráč a klidně mohl Emre a Kedira odejít, místo nich mohl přijít právě Rabiot z Remzim, plus ale ještě jeden kreativní hráč. Jo. Takhle si myslím, že zbytečně tam mají až moc hráčů a typologicky jen tam zkrátka někdo z těch kreativních hráčů chybí. Prakticky jediný hráč, který zvládá nějakou kreativní část, nebo dal by se o něm říct, že má myšlenku ve své hře, tak je Pjanič, který ho teda řadím velice vysoko a osobně ho považuji za top záležníka na svém postu, ale bohužel je v Juventusu jediný svého druhu a z pozice defenzivního záležníka to má velice složité, aby více ovlivnil finální část hřiště. Pjanič dokáže zrychlit přechod do útoku, chytře založit akci, v tom je vynikající, ale nemůže rozehrát akci před stopery a poté si naběhnout dopředu ještě dávat finální přehrávku. Prvním krokem, který by tedy mohl nějak posunout jednak Juventus a zároveň zlepšit výchozí pozici pro Ronalda by byl příchod kreativního záležníka. To vidím jako naprostou nutnost, pokud se chtějí někam posunout a mají ambici vyhrát ligu mistrů. No, ale k tomu se ještě dostaneme, protože já v tomhle videu úplně nechci řešit přestupy a pokusím se to vyřešit to jenom s hráčema, kteří momentálně v Juventusu jsou k dispozici. Teď se plynule přesuneme do ofenzivního trojlístku. Sary zkoušel několik variant, ať už to bylo sestavení 4-3-3 s Bernardeským na pravém křídle a Iguainem v útoku, no a potom samozřejmě Ronaldem zleva, což už jsem říkal. Není to podle mě ta správná varianta, Ronaldo zleva není ideální. Dybala se v tomhle týmu vůbec nevejde do sestavy a Bernardesky není dostatečně efektivní. Plus, kdy Ramatujdy nejsou kreativní. Zkrátka, je tam, je tam příliš mnoho problémů. No a to bylo jedno zastavení, anebo v poslední době Sary často zkoušel Diamant, ve kterém dostal na hřiště jednak o svého oblíbence Iguaina, ale společně s ním také Ronalda šikovného Dybala. Ani varianta v Diamantu z mého pohledu není ideální, ale určitě je lepší než prvotní verze systému 4-3-3, kde byl Ronaldo utopený na křídle a Dybala seděl na lavičce náhradníků. Moje řešení je naprosto jednoznačné a vy, kteří posloucháte rozkecáno, moc dobře víte, že bych posadil Iguaina. Není to asi žádný šok, ale pod nikým jiným než pod by Iguain v žádném případě nenastupoval v základní sestavě a s největší pravděpodobností by ani nebyl v klubu, protože by se ho vzhledem k jeho obrovskému platu snažil prodat. První variantou, jak bych poskládal kádr ze současných hráčů, by bylo rozestavení 4-2-3-1. Momentálně nechci pracovat s novými nákupy, protože se k ním ještě dostanu v závěru videa, respektive dostanu se k tomu, že nechci úplně v tentokrát řešit přestupy, ale pokusil bych se pracovat s tím, co má Juventus k dispozici. Protože jsem přesvědčený, že Juventus má, nebo je možný z kádru Juventusu vytvořit velice zajímavý a dostatečně kreativní tým, respektive taktickou variantu. Dybalu bych poslal na jeho ideální pozici falešné devítky, no a na křídla bych využil Bernardeskyho s Douglasem Kostou. V útoku pak samozřejmě Ronaldo, který by mohl těžit z kreativnějších spoluhráčů v křídelních prostorech a Dybalu v zádech. Přijde mi to jako ideální mix rychlosti a kreativity. V neposlední řadě by střed hřiště držela dvojice pjanič Matuidy, takže znovu vyvážná dvojka v podobě kreativního pjaniče a nevyčerpatelného fyzického fondu Matuidyho. Jo, zase tam máme tu variantu směrem dopředu, skvělý. Dostali co jsme tam více kreativity, ale zároveň jsme udrželi i nějakou defenzivní stránku, zkrátka, aby to nebylo příliš šílený a měli jsme tam jak ofenzivní, tak defenzivní stránku a byl ten kádr primárně vyvážený. Druhou variantu, kterou bych si dokázal představit, by byl návrat k rozestavení se třemi stopery. Samozřejmě by to bylo složitější vzhledem k tomu, že je dlouhodobě zraněný Kielíny, ale jeden z talentované dvojice Demiral Rugany by ho dokázali aspoň částečně zastoupit vedle zkušeného Bonucciho a rostoucí hvězdy Delikta. Na wingbacku dvojce Cuadrado s Alexandrem to není žádný překvapení, stejně tak jsem se do větších akcí nepouštěl ani uprostřed hřiště, kde bych nechal dvojici Pjanic Matuidi a před nimi by byla dvojice podhrotových hráčů s volnou pozicí, konkrétně Dybala s Bernardeskem Futokou, pak samozřejmě osamocený Ronaldo. Tohle jsou první dvě varianty, které mě napadly ve spojení s tím, jak zlepšit současnou situaci Ronalda. Dodat pod něj kreativní hráče, kteří jsou zároveň schopní udělat rozdíl v soubojích jeden na jednoho, ale ani tak nezapomínat na zadní vrátka. Na jednu stranu tohle video může vypadat tak, že je Ronaldo neschopný a nedokáže dávat goly sám od sebe, což by jako aspirant na zlatý míč měl, ale opak je pravdou. Ronaldo naopak ukázal, že goly dokáže dávat i sám od sebe, protože s takovými spoluhráči, které má momentálně v Juventusu, respektive se systémem, který se v Juventus momentálně praktikuje, tak se divím, že je stále schopný sypat nadstandardní počet branek. Nadstandardní myslím pro ostatní útočníky, pro samotný Ronaldo je to samozřejmě těžký podprůměr, ale zde se dostávám k finálnímu bodu. Osobně jsem přesvědčený, že Ronaldo je stále top hráč, který patří k té nejužší světové špičce a určitě není přeceňovaný. Věřím tomu, že s kreativními hráči v zádech dokáže klidně vstřelit 40 gólů a vyhrát zlatou kopačku. Jsem přesvědčený, že má stále kvality na to být nejlepší hráč na světě, ale dnes už potřebuje větší pomoc od spoluhráčů, aby se mohl soustředit pouze na koncovku a střílení branek. Klidně prostě může zase vyhrát zlatou kopačku, dát nejvíc gólů. Reálně si myslím, že on na to kvality pořád má, pouze ten kádr okolo něj se musí taky trochu přizpůsobit. V momentálním Juventusu si ale nemyslím, že je to možný, respektive jsem přesvědčený, že není a Ronaldo se totiž až příliš často stahuje hlouběji do středu pole, aby pomohl s přechodovou fází, jenže poté mu chybí síly v poslední třetině hřiště. Případně jsou ve vápně jiní hráči. Z mého pohledu je to ale řešitelný problém, na kterém je potřeba pracovat. Jasně, samozřejmě v ideálním případě by pomohly nákupy Ideálně ještě jeden střední záležník, jedno až dvě křídla a Juventus by byl úplně jiným týmem v rozestavení 4-2-3-1 s dvěma novýma křídlama, to by byl už velice zajímavý tým, velice zajímavý peklo. Ale jaký je váš názor na Ronalda? Může ještě vyhrát jeden zlatý míč a jak byste poskládali sestavu Juventusu vy? Dejte mi to vidět do komentářů. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj, ahoj.